Ahoj děti, na straně nadepsané C1 ve druhém cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Co je na obrázku a na které písmeno začíná toto slovo? Citron C. Nula. No. Cvičky? Co? Někdo pozná tohle? Váleček? V. No. Někdo říkáte salát, ale co so já tady nevidím? Tohle je zelí. Z. Cihly. C. Deštník. D. Cedník. C. Kůře. Ano, je to tady napsané. Cukr c. Šípky š. Rohlík r. Cibule c. Rak, R. Tak to jsme se podívali do jednoho interaktivního cvičení. A teďka ještě to poslední, které je v tomto cvičení. Bedlivě poslouchejte. Cukr. Kolega řekl slovo a vy mi řekněte, nebo spíš barvičkou, ukažte, jaké písmeno je na začátku slova cukr. Takže ve vašich rukou vidím zelené pastelky. C. Cáká. <laughs> Cáká. C. Cena. Zase C. Ve slově cena je na začátku. Sedník. Stálec. Cedník. Celer. A ještě jedno. C. Celer. Rohlík. Tak, změna. Rohlík. R. Dům. Dům. D. Princezna. Princezna. P. kolo. K. ve slově kolo je na začátku. Veverka. Veverka. V. Copy. C. Copy. Trojka. Trojka. Takže já si myslím, že jsme si velice dobře procvičili první písmena jednotlivých slov.